O Janu Masarykovi toho bylo již dost napsáno i řečeno. Autory přitahovala především vrcholná léta jeho životní dráhy. Předvečer Mnichova, doba druhé světové války. Tři poválečné roky a samozřejmě dosud zcela nevyjasněné okolnosti jeho tragické smrti. Poněkud v pozadí publicistického zájmu zůstalo Janovo dětství a mládí. Léta studentská v Praze a vandrovní, ve Spojených státech, přestože právě v tomto období se formovala složitá a rozporuplná osobnost malého syna, velkého otce. Jan Masaryk se narodil 14. září 1886 na Královských vinohradech, které byly tenkrát ještě pražským předměstím. Ve vile Osvěta v tehdejší Čelakovského ulici, dnes ulici Jana Masaryka. Byl třetím dítětem manželů Masarykových, ale prvním, jež se narodil v Praze. Starší děti Alice, narozená 1879, a Herbert, ročník 1880, přišli na svět ve Vídni, kde Tomáš Garik Masaryk až do roku 1882 přednášel na univerzitě. Malý Jan se stal mazlíčkem svých sourozenců, zejména Alice, jež mu věnovala pozornost téměř mateřskou. Projevoval se jako velmi živé, skotačivé dítko a od útlého dětství obveseloval rodinu svými nápady. Jakoby instinktivně předjímal své budoucí životní úděly, měl rád především mobilní hračky, lodě, povozy a železnici s lihovou lokomotivou. O něco později si se svou mladší sestrou Olgou, narozenou 1891, rád hrával na Indiány, přičemž jezdil po pokoji na koberečku jako na kánoji. V Masarykově rodině panovaly harmonické vztahy a obvykle i klid a pohoda. Občas však i sem nepříjemně dolehla ozvěna těžkých vědeckých i politických zápasů Tomáše Garika Masaryka, jako byly boje o pravo strukopisů, Hilznerova aféra a podobně. V takových vypjatých chvílích, v okamžicích rozčarování a únavy, dokázal právě Jan svou bezprostřední srdečností potěšit a povzbudit celou rodinu. Již tehdy si Mimonděk osvojoval úlohu, kterou o mnoho let později lapidárně vyjádřil TGM, když na konci svého života říkával, Jenda je moje sluníčko. Této souvislosti je třeba učinit malou vysvětlující poznámku. Doma Jana oslovovali v raném dětství Jeníčku či Jeníku, později Jendo. Nikdy však Honzo. Paní Šarlota Masaryková byla jemná dáma a ve slově Honza cítila cosi drsného nebo přímo vulgárního. Jendou pak zůstal Jan Masaryk i pro všechny rodinné přátele, zatímco v národní povědomí žije dodnes jako Honza. Jan měl vysokou, vrozenou inteligenci a výbornou paměť na vše, co si pamatovat chtěl. Ve škole se však potýkal s neustálými problémy. Především pro svůj temperament a nechuť k systematické práci. Na obecné škole to ještě v celku ušlo. Potíže nastaly, když začal studovat na malostranské reálce. Masarykovi tehdy bydleli v Tůnovské ulici. Po opakování tercie v roce 1900 musel nakonec tento ústav opustit se zákonnými mravy a nestálou pilností na vysvědčení. Složil pak zkoušku do kvarty akademického gymnázia ve Štěpánské ulici. Jeden a půl roku zde studoval jako privátista a v té době měl pěkné vysvědčení. Jen z latiny a z dějepisu u profesora Zikmunda Vintra měl dostatečnou. Naopak vynikal v evangelickém náboženství. Jemuž ho vyučoval senior Souček. Jakmile však přešel na normální denní studium, začaly zase problémy. Dostatečné i nedostatečné se jen sypali a zákonné mravy ho takřka neopouštěly. V sextě dělal reparát z latiny a v septimě dostal méně zákonné mravy pro stále a své volné rušení kázně školní. Jak to s tím rušením kázně vypadalo, můžeme si představit z následující historky. Když profesor Brdlík přednášel studentům o humoru a vtipu, poznamenal ironicky. Vtip by například byl, kdyby někdo řekl, že Masaryk je dobrý žák. Na to Jan vyleděl z lavice a ducha přítomně reagoval. To by ale, prosím, byl hodně blbý vtip. Nakonec i pan senior Souček musel dát Janovi dostatečnou znáboženství. Když ho jednou vyvolal, Jan začal odpověď jakoby pomalu číst z jakéhosi papíru, přijímaje nápovědu ze všech stran a senior nakonec zjistil, že to čte z jídelního lístku vinárny Bodega. Jan byl vůči osobností studentské společnosti, jež chodila bruslit na Střelecký ostrov, popíjet k černému koni, do vinárny u týdlů a do malostranských hospůdek a jež ráda měřila síly z buršáky na příkopech a občas různými nevinnými alotry provokovala úzkoprsou měšťanskou honoraci. Jan Masaryk ještě po dlouhých letech rád vyprávil, jak se jednou vsadil o pět zlatých, že v neděli dopoledne v době promenády ponese středem ulice od Národního divadla až k prašné bráně nočník. Dlužno dodat, že sásku vyhrál. Vedle veselého života studentského se ovšem Jan stačil věnovat i dalším, serióznějším aktivitám. Pěstoval řadu sportů, byl výborný plavec, bruslař a tenista. Rád hrál fotbal a pravidelně chodil cvičit do malostranského sokola. Měli široké kulturní zájmy, především však miloval hudbu a hru na klavír. Na rozdíl od svých vrstevníků byl pravidelným návštěvníkem koncertů, z nich se často vracíval s hlubokým prožitkem. Po své matce, která byla vynikající pianistkou, Žačkou listovou, zdědil hudební talent a zdárně jej rozvíjel. S nezvyklou svědomitostí se učil hře na klavír u profesorů Jesenského a Sladkovského a dosahoval nesporných úspěchů. Později za svého amerického pobytu zjistil, že by se mohl docela dobře živit jako profesionální klavírista. Ve vztahu k hudbě se nejvýrazněji projevila senzitivní, v podstatě umělecká duše Janova. Jeho nejvlastnější já, ještě se nikdy nemohlo uspokojivě realizovat. K Janovým duchovním potřebám patřilo také divadlo. S jistou nadsázkou můžeme říci, že se mu tak trochu věnoval i aktivně. Každoročně o Vánocích na svatého Štěpána se v bytě doktora Jana Herbena scházeli na čaj významní představitelé realistické inteligence se svými rodinami. Přicházeli Drtinovi, Leichtrovi a nechyběli ovšem ani Masarykovi. Při této příležitosti hrávali Herbenovi synové spolu s Janem Masarykem pro přítomné děti i dospělé Pimprlové divadlo. Hry psal obvykle Jan spolu s Herbenovým synem Prokopem, svým vrstevníkem a dobrým přítelem, později členem kabaretu Červená sedma. Zlatým hřebem těchto představení bývaly Janovy improvizace, při nich se dobře bavili zvláště přítomní dospělí. I T.G. Masaryk prý se jednou smál, až mu pod skřipcem vyhrkly slzy. Ve školním roce 1905 až 1906 dospěl Jan Masaryk do oktávy. Absolvovali ji, ústní maturitě se však nepodrobil. Tím skončila jeho školní studia. Rodinná rada poté rozhodla, že Jan odjede na zkušenou do Ameriky. Byl ostatně poloviční Američan, uměl dobře anglicky a v New Yorku měl řadu příbuzných. Jan přijal toto rozhodnutí s radostí, byl zvědav na zemi, o níž od rodičů tolik slyšel a s jejímiž příslušníky se doma již mnohokrát setkal. To ještě netušil, jak tvrdý bude první náraz americké reality a jak moc se mu bude stýskat po Praze. Vzpomínky na rodné město se budou pravidelně opakovat v dopisech posílaných domů matce a vypovídající hodně o Janově osobnosti. V jednom z prvních najdeme i citát anglického přísloví, které by se mohlo stát motem k celému životu Jana Masarika. and the world loves with you. Weep and you weep alone. Směj se a celý svět se bude smát s tebou. Plač a budeš plakat sám.